Teď písničku, teď mám zahrát písničku Milionér, milionář. Když budete, dáte Braxatoris a Milionér, nebo milionář česky na YouTube, tak je ta písnička díky tady zde přítomné Bohunce. A děkuji ti mnohokrát. Tak a mé kamarádce, jedné Američance, tak je tam přeložená jak do polštiny, tak do angličtiny, polské napisy tam jsou, tak. Polské napisy textu, je to přetlumačané, jak to zpívám, ne je to zpěvná verza, tak. Říkám to dobře? Výborně, tak. Za chvilku u mě polsky. Je to taková písnička, je to taková písnička, která mě provází celým životem, a to už nepřeložím. Ta písnička to vás už je celé životě. Tak.